Ahoj, na tohle video se díváte, protože chcete, aby vaše střecha byla ve 100% stavu. My se nejčastěji setkáváme se zatékáním kolem komínu, větrem poničeným oplechováním, popraskanými taškami, zanesenými a následně prolezlými okapy, anebo děravou fasádou, kde jsou takovéhle dírky, ale uvnitř jsou takováhle hnízda. Když si ptáci ve vaší fasádě udělají hnízdo, navstupuje takováhle dírka, ale uvnitř fasády chybí klidně metr čtvereční polystyrénu. V takovém místě potom vzniká tepelný most a často zeď zevnitř baráku plesniví. Když jsou okapy zanesené, přetíká přes jejich okraj voda, která následně stéká po fasádě, omítka následně odpadává a když padá z velké výšky, může někoho zranit nebo dokonce zabít. Naprostou většinu problémů ze spoda neuvidíte a ze střechy je to často nebezpečné. Zanechte nám tady e-mail, my disponujeme 17 metrovou plošinou, vaši střechu zkontrolujeme a vy budete mít klidný spaní.